Ahoj děti, podíváme se na sčítání 8, plus, odčítání 12, minus, strana 9, cvičení 1. Přečteme si zadání. Příklady graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpovědi. K řešení úkolů použijte obrázek. Grafické znázornění vybarvením a škrtáním mincí. Proveďte dvěma způsoby. Hodně úkolů, musíme si na vše dát pozor. Přečteme si slovní úlohu A. Lída měla 12 korun a koupila 1 kg mrkve na tržnici. Kolik korun lídě zůstalo, tak jdeme na zápis. Lída měla. Lída měla. Tady je informace 12 korun. Tak a tady je graficky znázorněte, takže vybarvení. V první peněžence 12 korun, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 a v druhé peněžence také 12 korun, ale pozor, tady jsou 5 koruny, 2 koruny a koruny, takže 12 korun. 5, 7, 9, tady si vezmu jednu korunu, mám 10 a ještě jednu korunu, 12. Takže 5, 7, 9, 11, 12, výborně. Tak, teďka utratila. Koupila 1 kg mrkve na tržnici. Takže tohle je pro mě důležité. Musím se podívat na tržnici. Tržnice je tady, a co, že to kupovala? 1 kilogram mrkve. 1 kilogram mrkve stojí 9 korun. Tak, z první peněženky 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 korun utraceno. Z druhé peněženky 9 korun. 5, 7, 9 korun. Výpočet 12 měla zaplatila, čili minus 9 rovná se, tak se podíváme do těch peněženek. 1, 2, 3, 2 plus 1 rovná se také 3. 12 minus 9 rovná se 3. Podíváme se na otázku, kolik korun lídě zůstalo. Luj, lídě zůstaly 3 koruny. Lídě, velké L, lí, D, ne, háčkem, dě je, zůstali, zůstali, to jde i, protože koruny, dlouhé U s kroužkem v prostředku, tři koruny, N je tvrdá souhláska, N, N, na konci věty, tečka. Tak, máme zapsáno, znázorněno, vybarveno, vyškrtáno, vypočítáno, ještě jednou otázka a odpověď, kolik korun lídě zůstalo, lídě zůstaly tři koruny. Máme to hodně, máme to hodně, takže prosím, dejte si pozor, ať to celé zvládnete.